Dobrý večer. Nic na plat, nastávají všední sportovní dny a je tedy čas pomalu procitnout ze zlatého olympijského opojení. Nepříjemně rychlé probuzení čekalo zejména české hokejisty hrající v NHL. Do Zámoří totiž museli odcestovat doslova pár hodin po triumfální cestě Prahou. Hrdina z Nagana číslo 1 nebyl výjimkou. Jen co se Dominik Hašek rozloučil s rozzářeným staroměstským náměstím a opustil slavící Prahu, čekalo ho další milé přivítání na letišti v Buffalu. Hrdinu Naganské olympiády společně s obráncem Richardem Šmehlíkem čekalo za mořem několik stovek fanoušků. Ke svému překvapení spatřil Dominik i v Buffalu transparenty s nápisem Hašek na hrad. V krátkém projevu se samozřejmě naši reprezentanti pochlubili zlatou medailí a i přes únavu z nekončících oslav a zkomplikované cesty přes Amsterdam a Detroit se už velmi těší na zápas s Torontem. Sezóna pokračuje a Sabres by samozřejmě chtěli postoupit co nejdále, takže hodně štěstí ve Stanley Cupu, Dominiku. Svého pokračování se dočká i naše Staropramen Extraliga. Už zítra vysíláme od 16.45 na ČT2 pořad Bully. V jehož rámci vám nabídneme přímý přenos předehrávaného utkání 45. kola Slavia Praha Chemopetrol Litvínov. V něm se nepřímo střetnou dvě velké postavy českého zlatého týmu z Nagana. Ivan Hlinka tentokrát v roli trenéra Severočechů a Vladimír Ružička s kapitánskou páskou ve slavistickém dresu. Motivace určitě to je to horší, ale já si myslím, ta Extraliga se rozjíždí a nedá se nic dělat. No. Lepší by bylo, kdyby už bylo konec sezóny a akorát se mohlo slavit. Určitě po mistrovství to je vždycky lepší, asi, protože když se přijde z mistrovství, tak už je konec sezóny a je čas nám oslavit nebo nějaké takové věci. A teď akorát po tady tom, když se udělal takový úspěch, no, tak to musí dát liga, no, tak uvidím, jak to bude. Na ty diváky se těším tady na ty slávy, tak jsem chodil fandit a už předtím jsem jednal na olympiádu a tady byly velice slušné návštěvy a uvidíme. No. Jak vůbec jste prožívali tažení našich hokejistů ke zlatým medailím? No jako každý občan České republiky jsme to prožívali strašně dobře. Měli jsme tady, máme velký plátno v kabině, tak jsme se o 6:30 vždycky sešli. Kluci přinesli snídaní, podívali jsme se na zápas a šli jsme trénovat. Dokonce Láďa hned v úterý přišel na trénink a na celou hodinu trénoval a motivace Láďa Ružičku proti Litvinovi to je vždycky velká, protože odsud pochází a Litvinov vždycky chce porazit. Říkalo se, že třeba by mohli vzít Ružičku po olympiádě do Pittsburghu za Jágrem, nemáte trošku strach z toho, že by vám zase třeba Ružička někam utekl? No taky jsem to slyšel, držel jsem mu strašně palce, ale nepřál bych si to, aby teďka momentálně ještě na ten play-off odešel. Český hokejový tým bude možná muset svůj světový primát obhajovat už za 2 roky a nikoli až v roce 2002 při zimních olympijských hrách v Salt Lake City. Podle dnešních zpráv kanadského tisku totiž sám šéf NHL Gary Bettman zvažuje pro rok 2000 vyhlášení zimní pauzy s cílem umožnit účast nejlepších hráčů na druhém ročníku světového poháru.